Čau, tady Darknet.cz, vítám vás ještě natočení na hru GTA Vice City. Bude to od série, doufám, že to udělám do konce. A až to udělám do konce, tak budu točit GTA San Andreas a pak GTA 4 a pak GTA 5. A to ještě nevím, ale rozmyslím, že to omlouvám se, že netočím Mafii 1, bohužel se něco poruchlo, takže budu točit teda GTA Vice City. Tak bude začít dobrou hru. A počkáme si chvilku. Tak tady tuto reklamu bychom mohli sem přeskočit, už tady vůbec nejde nic o tom mluvením. Tak Vice Beach, to je někde na pláži před kamerovou kancelárií. Mám na poslednou sekundu vystočím hlavu z kanálu a otcu mi ksichtu krásné sláčky. Jdi se pospat. Takže to je nějaký ten Tommy. Tommy nevím přesně příjmení teďka. Já jsem do auta. A jdeme se pospat. No jak vidím, tak tam asi lagy pár halků tam bude. Tak. Tak, budeme se teda prospat. Oni... Tak to mám nejradši. No, tak... Nebo bohačů docela. Tak to je teda dovojsek. Tak. To je náš dům, Ocean Beach. Vystoupíme. Tak. Tady si můžeme uložit, tady si teda uložíme. Tak. Tady se uložíme. Rozpomínáme tady toto, uložíme na pozici 1. Ano. OK. Myslím, že to tam máte se jmenovat. Tak budeme se teda pospat. Jak starý přítel. Mise první. Takže máme to první úkol. Nastupujeme do auta. A jdeme na úkol L-ko. To modře vyznačený. Jedeme. No. Tak. Za L-ko. To byla teda dobrá fotka smíčka. Moje menší zkrátka. A tady si přeparkujeme auto. Přijdeme jedno. Tak jestli dovnitř. Jdeme na party. A bohužel nevím, jak tady mluvil, protože tady nemám žádný texty, takže přeskočím to reklamu. Tak když sedneme si do auta, jdeme skoupit nějaký luxusní oblečení na tu party. Oni ty skútry, tak. Takže pokud máš autíčko. Tak. Jdeme si teda oblečení koupit. A nechci běž tam. Sorry, tak to máme tady nějaké luxusní oblečení. A tuto motorku si ukradneme teďka. Tak budeme jako Dežo na katoš. Nasedneme si. A jdeme. Jdeme motorka, no mě to neznamená, že to je motorka. Jsme tady nějaký gangstři, tak si můžeme černo, co chceme. No tak to se mi teda povedlo. Dáme se do svého životu. My se do svého životu máme. Tak. Tak, jdeme. Jdeme s takovou zkratkou. Tak, jdeme. Tak to se mi teda nepovedlo. Viděli jste to? Jakž tak jsem vám narazil. Tak. Vidíme se tady, jako jdeme takový menší akustický trojik. Tak jsme vyskočili. Tak jdeme na tohle party. Pěkná loďko. Vidíme se tady jako party. Obsluhovatelka. Vlastně nemůžeme slyšet mluvení, tak to přeskočíme. Tak, jdeme si luxusní autíčko.
Plukovníkovou, dceru, tak tam zaneseme do toho baru. Tak. Vidíte. Tak zaneseme teda do toho hotelu. Musíme teda do toho hotelu. Sorry. Jsem to projel. Sorry, se vrátíme. Sorry, no. Tak. Tak, Je to naše mise, je to naše paní mise dokončená bez 100 korun, no tak to teda není moc, teda 100 dolarů. Tak. Jo, běž tam. Tak. A budeme se teďka uložit. Budeme se uložit. No, to je hezky teda. A běž tam. To je hezky teda, no tam to běhlo autíčko. Tak to zkuste dělat takhle rychle se běhá. Tak. Budeme se uložit. Můžeme se nazít toto, ano. OK. A uděláme druhou misi a až dokončíme tuto misi, tak to by mohlo být asi tak všechno. To je teda pěkně pomalé autíčko. I když zase tak pomalý není, no ale přece jenom oběchlejší autíčko, ale to nevadí. Než budeme mít tu misi. A podívejme se, jaký nás bude mít tato mise. To je jsem celý já. S autem. Velmi zajímavé. Fko, skočíme se takhle z autíčka a 93, že to nevá. Se dělá. No jo, ty tady říkáš, jo, vem si ty peníze, já je nepotřebuju, no, tak když je nechceš. Rvačka. Lapadle, nevím, co to říká. Veď klienta Paula, Jdeme si taxika. Taxi. Prosím do toho Malibu. Ano, pane. Tak. Jedeme teda. Tak, jedeme teda. Tak. Jedeme, tady nějak fotky teďka. Já si myslím, že tady bylo teda větší laky, ale tak takový laky tady zase nejsou. Jsou docela dobré. Určitě znáte každého lagiman.cz. Paní, běž pryč. No. Paní, pryč, chci plynu, chci pla. Paní. Hodo, tak projde to do toho hotelu. Teda, na party k Malibu. A my tady balíš holku, jo. Čau, no, teda jsem čekal, že se zajímá. Jsem se mi dal čeku a zabijeme nějakého kuchaře v Ocean Driver. Takže teda, tak jedeme teda tam. No a... No, tak půjdeme takovou zkratkou. Upsa. No, tak jsem ty vole, tak to zde teda hodně dobrý, no. Teď vám ukážu takový menší. Jo, jasně, ještě policajti. No, zase jeho mobil. No, to jsem si jako, kdyby si nemohl kopit vlastní mobil, že? Tudy. Sakra, ty vole, oni tady hodně nějaký kuchaři. Máte ještě střevy. A tady si chvíle se do toho auta, dělej, kde jsi, vole? A konečně přišel se, že to trvalo, tak jdeme si koupit nějaký zbraně.
Můžeme si koupit nějakou zbraň. No, tak teďka jsme se teda pěkně vyhli, jakž takž. Tak a... Víš zase, ještě že tak, ještě že mě nehonil, tyjo. Jako ne, nehonil takhle, jo, ale... Jakože mě nehonil, jakože mě nechcou zabít, nebo něco takového, jakože mě nechcou chytit a zavřít mě. Ale jako honit jako takhle, jo. To si doufám, že jste se nevzali že se mě. Tak a... Skoupí naši zbraň. Tak, si to koupíme, já si to zase projel. Tak. Jo. Jo. Zbraň, kolik dáme peněz? 125, jo? Aha. Tak co to bude? Vezmeme si jednu tuto zbraň. Tak a to bylo všechno. A jsem si zpátky do autáku. A musím se 4 na to není sice moc. A teď se půjdeme. Tak a... Teď si to co objedeme, protože já jsem zase špatně. Tak a... Mohli bychom jít teda zpátky domů, uložit se, teďka půjdeme vlastně zase domů a to bude všechno. Tak. No. Já jsem tak křivě díváš, tyjo. Tak, my se dokončili dneska 700 korun. Tak jí doufám, že se vám toto video líbilo a v příštím díle budeme pokračovat. Nezapomeňte na like, koment a odběr a to by mohlo být všechno, tak čus.